Za krátký čas na to porodila dítě zdravé a hezké, jak je zulátko. A to záhy mráčky z její tváře rozplašilo. Mladý otec byl radostí opojen, že nevěděl, že je-li na nebi nebo na zemi. I beránek sdílel všeobecnou radost, vesele po pokoji skákal a kudrnatou hlavu na hebkou porušku k dítěti kladl. Již bylo všecko ovoce zčesáno, když vyšla Maruška ponejprv zase do zahrady. Smutno jí bylo, když viděla přírodu všeho šperku zbavenou a byla by plakala s větrem, kdyby kvilně přes holá strniště a skrze žluté stromy vál. Tu vidí mezi větvemi něco se červenat, koukne a podá si jablko jako granát, které snad na stromě po sběračích zůstalo. Nechtěla je sníst, ale než se do pokoje vrátila, dostala na ně tak veliké laskominy, že se nemohla zdržet a chutě je nakousla. O běda, že se nezdržela, že nevzpomněla na sen. Sotva jablko snědla, proměnila se v zlatou kachnu a s bolestným vykřiknutím ze dvora a z domu ven vyletěla. Macecha jablko nalíčila a přece své pomsty dosáhla. Když se Maruška dlouho ze zahrady nevracela, šel Štěpán pro ní, ale Marušku nebylo možné nalézti. Čím více hodiny ubíhaly, tím více přicházel na všechny strach. A zvlášť beránka zlé tušení trápilo. Štěpán prohledal na hodinu cesty každý keř, všude se ptal, ale s nocí přišel bez Marušky domů celý zoufalý. V leknutí a zmatku nevzpomněl nikdo na dítě a jen Jeníček ležel u kolíbky, kolíbal a plakal. Navzdory roztržitosti a strachu šla chasa do svých loží a brzy usnula. Štěpán chodil po spacím pokoji a kdykoliv na spící dítě pohlédl, plakal. Bylo již k půlnoci a rozeslaní na všechny strany poslové se ještě nevraceli. Štěpán seděl v sesli. Tu najednou, jako by mu ruka mocí víčka sevřela, nemohla odolat, usnul. Po nějaké chvilce slyší beránek lehonké ťukání na okno a jemný hlásek se ozývá. Bratříčku, otevři! Jeníček znal ten hlas a s radostí skočil k oknu otevřít. Zlatá kachnička vletěla do pokoje a tam se Maruška proměnila. Má dobrá sestřičko, tady i ty jsi nešťastná jako já, zavzdychal beránek. O můj drahý bratře, ještě nešťastnější, neboť jsem více ztratila než ty, odpověděla sestra a sedla tiše ke kolébce. Nyní však poslechni, co ti povím. Od té chvíle, co jsem ono osudné jablko snědla a v zlatou kachnu se proměnila, seděla jsem na blízkém stromě v naší zahradě mezi listím ukrytá. Srdce mi hořem a lítostí div nepuklo, když jsem vaši žalost viděla. V soumraku přiletí malá vlaštovička. Sedne vedle mne na větev a povídá. Až bude půlnoci, jdi a opatři své dítě. Kterak je opatřím v nynější podobě, ptám se té podivné vlaštovičky. Jen jdi, zaťukej na okno a až ti bude otevříno, vleď do sednice. A v tom okamžení se v předešlou postavu proměníš. Déle než hodinu se však nesmíš zdržet, by nebylo s tebou zle. Zítra v poledne můžeš opět do svého pokoje a tak vždy za 12 hodin. Ale jak nebude-li mne můj muž chtít pustit z domu, ptám se jí. Zlá čarodějnice, která tě zaklela a bratra tvého, nemůže bránit, abys tu hodinu u dítěte svého pobyla. Ale muži tvému dovede zabránit, aby tě nevysvobodil. Proto jej pohroužila v kouzelný sen. A jak by mne a bratra mého mohl Štěpán vysvobodit? Zkoumala jsem na vlaštovičce a ona mi dále povídala. Kdyby tebe a tvého bratra chtěl muž tvůj vysvobodit, muselo by se to stát ve třech dnech. Někdo by ho musel z kouzelného spánku probudit, by tě mohl u sebe zadržet. Jak by hodina vypršela a ty se z pokoje nevracela, přiletěl by velký černý orel a chtěl tě unést. Tu musí Štěpán střelit, ale tak, aby ho do pravého oka trefil,
jinak by i s ním bylo zle. Jako střelí, spadne orel dolů. Ty i tvůj bratr se jeho krví umejete a budete vysvobozeni. Poslechni mé rady, já jsem vaše matka. Po těch slovech Vlaštovička zmizela. O, moje milovaná sestro, jak jsi nepotěšila, zvolal Beránek. Nyní se jen o to jedná, jak Štěpána probudíme. Neměj starosti, bratříčku, snad se ve třech dnech, které nám k vysvobození zbývají, Bůh nad námi smiluje, naše dobrá máti se za nás přimluví. Tak napomínala slzíc dobrá sestra svého bratra a brala k prsům dítě, které se začalo již budit, aby je ukojila a opatřila. Přála si, by ta hodina, kterou jí u něho být popřáno bylo, dlouho, dlouho trvala, ale čas se nedá uplatit ani uprosit, ten nezrychlý krok při bolesti ani ji nezastaví při radosti. Hodina utekla, co nevidět. Maruška naposled své dítě pocelovala, políbila ústa spícího manžela, kterého ani tím vroucím obětím z kouzelného snu vzbudit nemohla, a rozžehnavši se s bratrem, oknem ven, co zlatá kachnička ulítla. Sotva Beránek okno zavřel, přejel si Štěpán rukou přes oči, ohlídl se po pokoji a když viděl jen Beránka u kolébky a spící dítě, vzdychl zhluboka a zabědoval. O, že pak to byl jen sen, že tě nedržím ve svém náručí, drahá Maruško, že mě nelíbáš, jako jsi to nyní ve snu učinila. To nebyl žádný sen, ona tě vskutku líbala a u tebe byla, ozval se hlas nedaleko Štěpána. Čí to hlas, kdo mluví zde? Ptal se Štěpán celý úžaslý a ohlížel se po pokoji. Tu se vzchopí Beránek, popojde k Štěpánovi, položí hlavu na jeho ruku a povídá. Já tu mluvil, bratr tvé Marušky. Jakže ty, Beránku, že bys bratr mé ženy byl? Ano, já jsem její nešťastný bratr, zaklet od zlé macechy v Beránka, dříve než ona ve zlatou kachničku. Štěpán nevycházel z podivení, až mu jeníček od slova ke slovu všecko vypravoval. Běda, že jste se ostýchali svoje neštěstí mě vyjevit. Já bych svou ženu byl více střežil. Ale nestrachujte se, já vás oba vysvobodím, a to záhy. Bůh povede kouli mou, aby jistě do pravého oka té potvory letěla, která svou krví vás vysvobodí. Tak řekl Štěpán, když jeníček dokončil, a veseleji skočil ze sesle a běžel ven vzbudit ženy k dítěti, ty Beránka vystřídali. Od té hodiny zůstal doma a neustále se cvičil ve střílení. Ač byl výborný střelec a nikdy ještě cíle se nechybil, přece se bál, by tenkrát ten nešťastně nestřelil. V samé horlivosti promeškal hodinu a kouzelný spánek ho přemohl, než se nadál. Zase jako v noci otevřel Beránek zlaté kachničce, která přiletěla kojit své děťátko. Jeníček jí pověděl, že Štěpán všecko ví a že je chce vysvobodit, čemu se Maruška velmi radovala a Pána Boha prosila, aby ruku jeho šťastně vedl. Sotva kachnička zmizela, přiběhl Štěpán zproštěn těžkého sna, ve kterém tenkrát svou Marušku neviděl, a roztoužen zulíbal ústka dítěte, na nich šelpěly ještě vroucné polibky matčiny. V takovém očekávání při bolesti a radosti uplynula i noc, druhý den a opět noc, a poslední lhůta se přiblížila. Štěpán vzal ručnici a šel do lehárny své ženy. Mimo Beránka a malé dítě nebyl tam nikdo. Beránek se třásl na celém těle jako osika, ale Štěpán chodil pevným krokem po pokoji a všemožně se přemáhal, by kouzlu nepodlehl. Ale již viděl zase, jak se ta šedá mlha jako můra na něho sklání a v hrozné úzkosti skočil k oknu a otevřel je. V tom okamžení letí do něho zlatá kachnička a nad ní pádmo dolů černý orel se spouští. Štěpán sáhne po kachničce, chytne ji za křídlo a strhne do pokoje. Orel však s jiskřícíma očima chce za ní, když tu najednou rána práskne a hrozný dravec s ukrutným rykem dolů spadne.
Nyní pojďte, byste se jeho krví vysvobodili. Zajásá Štěpán a Kachnička a Beránek šli za ním. Ale hrůza pojala bratra a sestru, když viděli mrtvolu své macechy. Kdyby Štěpán nebyl na jejich vysvobození pomyslel, byli by snad věčně v té podobě zůstali. Ten je sotva krví postříkl a již stála před ním drahá Maruška a sličný mládeneček. Všichni tři se objímali a děkovali Bohu za své vysvobození. Macechu dali pochovat, ale když se to rozneslo, přišli lidé a tělo bezbožné čarodějnice na hranici upálili. Nyní se odvážili bratr a sestra se Štěpánem do chaloupky pro starého Drvoštěpa. Starý otec je líbal a za odpuštění prosil, ale oni věděli, že je vždy miloval a protož mu jen slabost k ženě odpustili. Věděl již i on, co se s jeho ženou přihodilo, než se to od dětí dověděl. Ale na jeho tváři bylo vidět, že se mu tou smrtí ulehčilo. Od dnešního dne byli všichni spokojeně živi. Starý Drvoštěp choval vnoučátka a ještě mnohá léta žil se svými dětmi, až konečně jeho první manželka, která i po smrti tak mateřsky o své ubohé děti se starala, pro něho přišla a do nebe jej doprovodila.